Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska se podíváme trochu na jiný video, a to, jak vypadá druhá strana vlastně svým způsobem za mikrofonem a kamerou, tedy u mě. Podíváme se na to, jakým způsobem se mě lidi průběžně snaží odrbat, okrást, jak o mý peníze, čas, případně i vás, který vlastně vyhráváte v soutěžích a co všechno se vlastně děje kolem těch věcí, které vy nevidíte a já je musím řešit. Tak jako vám ještě odpovím na další drobnosti, na které se ptáte. Takže pokud vás zajímá život na mý straně, čím si musím procházet, tak to vypadá, že se připravit a jdeme na to. Možná si říkáte, proč tohle video vzniklo, a je to z prostého důvodu, a to je zkušenost s posledním mým přáním, požadavkem vůči vám, když jsem něco řešil a scháněl. Na Instagramu jsem uveřejnil dotaz, zda nikdo nemá rozvaděč, jistič, vypínač a tak dále, tohodle modelu a jestli by nějakým způsobem jsme se nemohli domluvit. Nejednalo se o domluvu, nabízíte, poptáváte, koupím, nekoupím, vysoká cena, nízká cena a tak dále. Ozval se několik z vás, tím děkuji všem normálním a mezi prvními se ozval nejmenovaný člověk, který nabídl samotný jistič, rozvaděč, krabici, to už jedno, i s kabelem. Domluvili jsme se na ceně, domluvili jsme se na zaslání, obratem jsem poslal peníze a od té doby je vlastně ticho. Dostal zaplaceno ještě ten den, domluva byla, že po víkendu hnedka v pondělí posílá, bylo jasný, že doprava nebo nejlevnější, neměl jsem s ním problém, kdyby si řekl o další stovku, dvě víc, prostě to zařízení potřebuju, je to další součást vlastně plánu, který mám, ale to už je věc jiná. Takže člověk se ozval, po týdnu jsem ho urgoval s tím, že teda jakým je to stavu, jak vidíte v komunikaci, pár výmluv a opět od té doby je ticho. Zcela upřímně, není to první případ, tomu se ještě dostaneme, ale zcela upřímně chápu, že může mít nějaké problémy nebo že nestíhá, ale v rámci slušného jednání stačí napsat, ozvat se, sorry, promiň, omlouvám se, cokoliv se dělo, nebo to prostě nedám, je to moc drahý, nechci to posílat, je to moc těžký, posílám peníze zpátky a hotovo. Já jsem prachy poslal do 10 minut. Nejde o 500 nebo 600 necelých, ale o ten princip toho chování, kterým se vlastně setkávám. Tím narážím i na tradiční vánoční soutěže, která bohužel ten rok poprvé nebude. A tak vám vysvětlím proč. Za ty roky zpátky, vlastně v rámci spolupráce s určitými firmami, jsem vlastně pro vás sledující zajistil vždycky dárky v 10 000, který bych si mohl svým způsobem ty peníze nebo ty dárky nechat pro sebe a užívat si je v rámci svojí dílny. Nejsem takový člověk. Jsem rád, když se můžu nějakým způsobem podělit nebo někomu pomoct. Takže poslední soutěž dopadla tak, že tam byly dárky přes 20 000 hodnotě. Všechny dárky byly vlastně vysoutěžený a z těch dárků odešla jenom půlka. Druhá půlka se nevyzvedla a nevyzvedla se ani takovým způsobem, že jsem ty daný vítěze kontaktoval. Psal jsem jim, máte tady výhru, kam vám to mohu zaslat a tak dále. Lidi nereagovali. Upřímně nechápu, asi jsou všichni značně při penězích, když je každému úplně ukradený, jestli dostane dárek za 2 000, 3 000 a tak dále. Každého věc. V každém případě výhra nepropadla, opět jsem si ji nenechal a plánuji něco jiného na trošičku jiné platformě. Ale to je zase věc někam jinam, kterou teďka řešit nechci. Další část, co se týče výher a opět dalšího drobného ojebávání ze strany některých sledujících, byla soutěž o epoxidový stůl, kde po vyhlášení soutěže se opět ozval výherce, člověk v pohodě, do dneška jsme v kontaktu, za tomu dík a je to strašně fajn člověk, prostě někdy to tak je, ale hnedka potom, co se ozval on, se ozval další člověk, který si kompletně na Google změnil nick, přihlásil se jakoby pod jeho nickem, vlastně mu hacknul jeho jméno a vydával se prostě za něj. Naštěstí Google na tohle myslí a já na té straně, kde sedím, poznám, že to je hacklý, což vy třeba nepoznáte, a já to prostě poznám, že to někdo hacknul a vydával se za někoho jiného. Jak je to poznat, říkat nebudu, někdo to třeba ví, někdo neví, ale pro mě to taková jedna z mála ještě v fouzovkách záchranných brzd, abych mohl vlastně darovat to, co někdo vyhrál, tomu, kdo si zaslouží. A
patřilo mu to. Takže to je vlastně několik bodů, co se průběžně během těch let děje a s čím se tady potýkám. Taková je situace, naházím všechny do jedno pytle, většina z vás je fajn, v pohodě, ale upřímně třeba v rámci těch vánočních soutěží, který nákladově jsem platila dopravu, vycházelo na tisíce, šlo to vlastně z rozpočtu rodiny, nebyly to žádný sponzorský peníze, ve finále cokoliv svým způsobem vydělám v rámci YouTube a dílny jsou peníze v chůzovkách rodiny. U nás to je prostě nastavené, že máme jednu hromádku a všechny ty peníze, které pak věnu do těch věcí, beru dětem, ženě, na cokoliv, z čeho by mohli mít radost oni. Někomu to přijde na palici, já tak prostě mám. Rodina to respektuje, jsou v tom v pohodě, ale o to víc to pak člověka zamrzí, když se stane taková situace několikrát opakovaně za sebou a ty lidi se tak prostě chovají. K samotným soutěžím ještě takový info. Mám trošičku jiný plán, jak vlastně budu obdarovávat nebo o jak se bude soutěžit. Neřeknu, jak to bude. Nechci, aby to zase kopíroval někdo jiný na YouTube, který je tady spousta plagiátů a spousta lidí, kteří prostě kopírují to, co dělám a čekají na video svým způsobem a pak to otočej dál a vydávají to za svoje, takže mám nějaký plán, zatím neřeknu jaký, nechám si ho pro sebe. Samozřejmě nejsou všichni tak špatný, tím děkuju Tomášovi Bradáčovi a jeho bráchovi Bradáčovi, jeden odlévá, druhý vyrábí, vaří a tak dále. Fajn kluci, jsem za ně vděčný, že jsem na ně narazil, největší vlastně průšvih je v tom, v fotovkách průšvih, že jsme od sebe daleko. A je to škoda, protože být u sebe blíž, těch akcí by vzniklo mnohem víc a bylo by to super. Tak jako samozřejmě děkuju firmám, s kterýma spolupracuju, Davex, Levnetmeli.cz, co se týče epoxidů, silikonu a tak dále. Ta firma je hodně vytěžovaná, protože v rámci toho, co dělám, je vlastně další téma, na který se hodně často ptáte, a to je, jestli stále vyrábím prsní epitézy a odlitky lidí. Ano, vyrábím. Dokonce v současné době probíhají testovací zkoušky nových epitéz. To spíš asi bude zajímat tu druhou stranu než vás, ale ozýváte se mi jako chlapi, hodně chlapů se ozývá, píše, telefonuje, že manželka jde na operaci prsou, jde na ablaci a tak dále. Řešíme to spolu, hodně se o tom povídáme a nějakým způsobem pomáhám tak, aby ta situace, která u nich doma nastane, nějakým způsobem byla trošku únosnější než je. Možná se budete divit, nechci to úplně tohle téma otvírat, co se tohle týče, ale i v rámci tohohle, co dělám opět zadarmo. A vlastně jakákoliv žena, dívka se ozve, udělám jí výrobek, udělám jí odlitek, udělám jí epitézu, taky pro některý je to drahý, že to dělám zadarmo a že to přivezu klidně přes půl republiky zdarma odzkoušet a nejsou schopni se vlastně ani ozvat, aby se třeba vyzvedli. Bohužel i s tímhle se setkávám pravidelně, ale nic to není na tom, že v tom budu dále pokračovat, takže jakákoliv, kdo se ozve, nebo kdokoliv, kdo se ozve, ať už chlap nebo žena, nebo partneři, není to nic obvyklého, že sem chodí v párech a tady ty věci se řešejí, takže nadále v tom pokračuju a ano, stále dělám. Nedělám jenom odlitky epitéz, dělám odlitky těl a dalších věcí. Takže tohle pokračuje a pokračovat bude. A jak už jsem říkal, zkouším odlehčený modely odlehčených epitéz, kde se dostávám na pár desítek gramů a se na to zvědavě, jak to dopadne a jak to vlastně bude dotčeným osobám sedět, zejména ženám samozřejmě. To je další část vlastně k samotnému tématu. A ve finále vlastně, když shrneme všechny tady ty celkem ne úplně pozitivní aktivity, protože často taky řešíte, kdy všechno tohle stíhám, na rovinu, a jak to vlastně vůbec je, na rovinu přijdu z normální práce, jdu do dílny, do večera jsem v dílně, vyspím se a jdu zase do práce a zase do dílny a takhle to jede den co den vesměs, včetně víkendů, svátků, dovolených. Veškerý mý dovolený, díky nějakým zdravotním ústavům, kterým jsem, teď si půjdu lehnout třikrát na nějaký zákrok do nemocnice zase, budu hospitalizovaný, určitě uvidíte asi nějakou drobnost pro klik asi na Instagramu. Ale v rámci všech těch zdravotních problémů, co mám, nemůžu jít na dovolený, takže pět týdnů dovolený, co mám vlastně v rámci svého zaměstnavatele, tak jsem způsobem 4 týdny stojí dovolený na práci, takže beru si práci dovolenou, abych mohl pracovat v dílně, nebo jsem mohl pořádat bezplatné workshopy, a tak dále. Takže vlastně všechno, co tvořím, vyrábím a dělám,
pro každého ven, je bezplatně a zdarma, tak abych vlastně lidem pomáhal. Bohužel celé je to o tom, že nezáleží na tom, kolika lidem v životě pomůžete vy, ale kolik je jich ochotu nakonec pomoct vám. Což bohužel není žádná hitparáda, ale přesto nestrácím naději a optimismus, i když to občas zamrzí a budu v tom pokračovat. Nadále budou bezplatné workshopy, nadále budu objíždět celou Českou republiku a místo svých dovolených, kde bych se mohl někde válet, si budu brát dovolenou na to, abych mohl jít do práce někam jinam, třeba zrovna ty dané workshopy, nebo radit firmám a dalším lidem, co a jak se vyrábí, co a jak se dělá a jakým způsobem mají postupovat. Nezavřel jsem, nebojte se, ale abyste viděli, jak to je vlastně u mě a čím se člověk vlastně svým způsobem pravidelně potýká v rámci výroby. Takže to je k dnešnímu videu všechno. Určitě mi napište komentář pod video, co si o tom myslíte v rámci tohle chování. Všem lidem, kteří jsou v rámci těch komentářů normální a dlouhodobě se mnou komunikujou, nějakým způsobem se bavíme a tak dále, těm děkuju i všem odběratelům a všem, co dávají palečky a napíšu hezký pochvalný e-maily nebo komentáře v rámci výroby. Každýho jednoho si cením a vážím si toho a všem těm vykukům, který vlastně s tím systémem, který je nastavený a hod ne úplně dobře prošli výchovou, přeju hodně štěstí taky. Ať si všechny ty věci, které z toho mají a ty pocity užijou, každému budiš štěstí přáno. A nezvám, že vám poděkovat váš čas, opět případný odběr, jak už jsem řekl, komentáře a u dalšího videa. Budu těšit, na shledanou, mějte se hezky.